Ahoj, já jsem Tomáš Adam. Ahoj, já jsem Sabča, už skoro Adamová. A ty, pokud jsi slečna, žena anebo dáma a díváš se na tohle video, tak to znamená, že ti ho poslal někdo, kdo tě tímto zve na náš workshop pro ženy. Tento otevřený workshop pro ženy jsme nazvali... Miláčku, někdy bych tě fakt zabila. A pro inspiraci jsme nemuseli chodit daleko. Sábo, my se milujeme. I když vím, že občas bys mě nakopla do pro chlapy hodně bolestivých míst. Jednoznačně. Na workshopu se budeme bavit o vašich pohledech na nás, na chlapy. Přijďte nás kritizovat, přijďte se podělit o to, co vás štve, nebo naopak, co na nás milujete, co na nás máte rádi. A přijďte se podělit o to, jaký máte pocity z nás. Na akci potkáte spoustu nových lidí, převážně žen, odnesete si spoustu aha momentů a hlavně nám svými podněty pomůžete už k dlouho připravovanému semináři. Hej chlape, udělej šťastnou. Takže přijďte nás navštívit do Vratislavic, do kulturního centra dne 27.5. od 18 do 20 hodin. Vstupné je pouze 50 korun. Těšíme se. Těšíme se na vás.